Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa Alisček. Moje jméno je Honza Březina, tohle je Las Vegas a začíná nám první novinářská akce před veletrhem CES 2026. Tamhle tím směrem se jdeme podívat na ty nejzajímavější novinky ze světa startupů, které nás tady letos čekají a vy můžete být u toho. Tak pojďme rovnou na to. Tohle je Ubrush, který jste u nás ve videích mohli vidět tak před 3-4 rokama minimálně. A je to kartáček, který dáte do pusy a on čistí všechny zuby najednou, což znamená, stačí vám zhruba 20 sekund na to, abyste dostali stejné vyčištění jako při 2-minutovém čištění klasickým kartáčkem. Ale tahle verze Ultra je nová v tom, že tady mají detektor dechu, z kterého berou biomarkery a pomocí integrované umělé inteligence se snaží rozpoznávat nemoci, jako je cukrovka a asi 30 dalších. Minimálně to slibuje tisková zpráva, protože to, co vidíte a držím v ruce, je nefunkční předprodukční vzorek a už tady přiznávají, že to nebude na trhu dřív než v roce 2027. Ale klasický Ubrush, ten si můžete koupit klidně už dneska. Hele, asi ho zkusím. Dámy a pánové, roboti jsou letos jedno ze silných témat. A tenhle ten drobek, který připomíná číslo 5, se tady před chvilkou splašil a málem tady porazil několik novinářů. A to tady tím ovladačem, co má v ruce, se ho snaží ovládat. Takže přátelé, pokud máte strach ze spoury robotů, tak tady jsme ji právě naživo zažili. Možná jste slyšeli o tom, že Jony Ive vymýšlí zařízení, který byste měli na krku a byl by to váš AI asistent. Tak nevím, jak je na tom Jony Ive, ale Omi už má hotovo. Je to takováhle malá mrška, ráno si ji nabijete, vydrží do večera a zaznamenává veškerou konverzaci, kterou děláte, s tím, že vám v aplikaci dělá sumáře úkolů, vzpomínek, toho, koho jste potkali, zapamatuje si to jejich jména, zapamatuje si to hesla. No, trošku bych měl strach, co se to všechno o vás dozví, ale hardwareově to vypadá docela elegantně. A máme tady takovou krásnou nostalgickou vložku. Pamatujete chytrý hodinky Pebble? Ta značka se vrací. Dokonce se vrací v rukou původního zakladatele, který Pebble prodal a protože ten projekt umřel, tak se k němu vrátil a můžete mít buď klasický Pebbly, můžete mít nově kulatý Pebbly, dokonce s barevným e-inkovým displejem. A novinka, kterou předvádějí tady na CES, je tenhle nenápadný prsten, u kterého oni říkají, že by měl mít životnost na baterku 2 roky a měl by být schopný zaznamenávat vaše myšlenky. Hele, na tohle jsem opravdu zvědavý. A samozřejmě jsou tam pořád věci jako open source, otevřená platforma a podobně. Jako jo, je to speciální záležitost pro geeky, ale mně se Pebble prostě strašně líbí. Tak jenom tak, kdyby náhodou. Hyper je značka, kterou známe dlouho a máme ji rádi. A tohle je jejich novinka, která mě upřímně udělala velkou radost. Je to rámeček na M2-kový SSDčka, který je opravdu poctivě udělaný, aby dobře chladil a nemá Thunderbolt 5, jak byste možná čekali, ale má USB 4 s podporou přenosu 80 gigabitů za sekundu. Což znamená, je to taková o trošku levnější, dostupnější alternativa k Thunderboltu 5,
A tím, že to můžete koupit bez toho SSDčka, tak SSDčko koupíte takový, jaký potřebujete v kapacitě, v rychlosti, která se vám hodí, a k tomu rámeček, který jednoduše zavřete a je připravený na provoz. Za mě strašně hezky udělaný řešení, bez šroubků, bez ničeho. Birdfly je zase značka, kterou pár let už známe a je na trhu poměrně zavedená. Jde o krmítka s integrovanou kamerou, takže pokud máte rádi sledování ptáčků, tak tohle je takovej next level. A letos, jak jinak, mají krmítko s AI rozpoznáváním toho, koho zrovna krmíte. Takže v krmítku kamera, kamera přes Wi-Fi připojená k vám a jenom vám vyskakujou informace o tom, kdo dneska přiletěl. Hele, je to drobnost, chápu, že je to niche market, ale je to hezká aplikace AI do konkrétního životního momentu. Jsme u Belkinu, naší oblíbené značky, a tohle je novinka, která mě tady zaujala ze všeho nejvíc. Je to cestovní nabíječka 2 v jednom, tady ze zhora klasicky či dvojka, a když potřebujete dobít hodinky, otevřete, vyklopíte a máte charger na hodinky a samozřejmě vyklopený standový držák pro telefon. Zavřete, zaklapnete, krásný cestovní řešení, jeden USB-C port a hotovo. A pokud byste chtěli něco většího na stůl, tak tady máme trochu větší variantu a je to 3 v 1. Jedna bezdrátovka, druhá bezdrátovka, třetí bezdrátovka, kterou můžete schovat a udělat trošku kompaktní řešení. A tady máte i integrovaný kabel, takže všechno to můžete mít takhle hezky cestovně zabalený. Za mě designová paráda. Jsme u japonské společnosti Space One, která, přátelé, má unikátní záležitost. Do vašeho vlastního bazénu si můžete pořídit chytrou fontánu. Tady ten míč i s tím spotkem umístíte do bazénu a potom pomocí aplikace můžete ovládat zvuk, světlo, pramen, všechno, co vás jenom napadne. A má to i integrovanou kameru, takže je to opravdu řešení všechno v jednom. Za mě, kdybych měl bazén, už tam mám minimálně 2. Máme za sebou první z novinářských akcí před veletrhem CES 2026. Viděli jsme tady něco přes 100 stánků a musím říct, že většina z nich mě úplně nezaujala. Letos se z CES Unveiledu stalo takové trošku asijské tržiště a neuvěřitelný pelmel. Měli jsme tady prakticky úplně všechno. Od evropské elektromotorky, u které tvrdili, že mají první solid state baterky v celé oblasti, jenom nám je úplně neuměli ukázat, přes zubní kartáčky, různé roboty, umělý inteligence, prsteny, až po věci, u kterých jsme ani při sebevětší snaze nebyli schopni přijít na to, k čemu by to vlastně mělo být dobré. Musím říct, že ten úplně první dojem z toho letos je zcela jasný. AI si hledá cestu do fyzických zařízení. A je otázka, jestli svého AI asistenta budete mít na krku, v prstenu, v brýlích, a v hodinkách, nebo třeba v zrcadle. Všechny tyhle varianty už jsou dneska připravené a jenom je otázka, jestli jste ochotní za ně zaplatit peníze.
Stejně tak je tady hodně vidět, že humanoidní roboti jsou něco, co je ještě relativně daleko, nebo je to minimálně těžký zpracovat do fungující podoby. Ale pokud chcete nějakýho mini robůtka jako společníka, jako hračku, jako parťáka, tak takových tady byla celá řada a umějí je dělat už docela dost pěkně. Takže, přátelé, přeberte si to, jak chcete. Rozhodně mi dolů do komentářů napište, co vás zaujalo, co se vám líbilo, co vám dávalo nebo nedávalo smysl. A nezapomeňte, že můžete vyhrát iPad Air s M3-kovým procesorem a s příslušenstvím od českého Fixu. Takže v popisu videa i v komentářích máte link a rozhodně soutěžte s námi a sledujte další zpravodajství ze CES 2026, protože teprve začínáme. Mějte se krásně a zítra zase na shledanou. Ahoj.